Na to člověk nemusí být žádný odborník, aby věděl, že český sklo vždycky mělo velké slovo ve světě a já doufám, že budu při tom, až to jméno zase zpátky získá. No to se nedá radit. Kdo má umění, tak si ho koupí prostě a snaží se v tom najít nějaký svůj systém. Každopádně umění dobrý, takže běžte okamžitě a koupte se. U mě je to jednoduchý, já hledám všechny možnosti, které by mě přiblížily ke sklu, takže tam je ta odpověď. Zatím moc ne, ale každý umělec se snaží ty různý témata zpracovávat, takže generální téma je téma, který se objevuje napříč stoletíma, takže proč bych se nepřidal. No, rozhodně bych nechtěl mít hrok. Asi jsem to někomu říkal, ale ještě jsem neudělal žádnou... To se musí udělat závěr, nebo co? Nějaký toho vykonavatele smrti. Ale já myslím, že to pořád nějakým způsobem ve společnosti hraje roli, když máš hrobku a věřím tomu, že spousty lidí na to hodně dá. Ale já nejsem takový, nejsem velký příznivec okopávání kamení. Takže já bych, mě by bavilo, kdyby mě vystřelili vrachy tli tady nad Pražský hrát. To by mě stačilo. Je to taková kapsle, která letí v raketě. Původně to bylo obráceně, že to byla bomba, ale to mi připadlo dost smutný a tragický, zvlášť když máme tady za rohem tu válku. Tak jsem to jenom otočil s hůlnáma a zdá se mi to mnohem lepší, protože raketou chcete letět do vesmíru a to mi připadá mnohem blíž nebi. Takže asi tak.